Tak pojďme všichni na žlutý, Jirko, pojďme tam pomoct, ať nás nezničí ten Maldrax pak. Jo, pojďme. Čekáme tady, pánové. Zara, už. Jo, vidím, tak pojď back nahoru. Počkej, proč jsme u červených? Jo, oni mají poušny, Bože, trade Hestreng. Hestrengu. Ne, já jsem to cancelnul. A sakra. Ničí nás lidi. Já jdu domů to obstarat. Já tady asi umřu, kámo. Zabil jsem tady týpka. Kámo, měl dvě zlatý enchantovaný jabka. Hestrengu, dej mi jedno, prosím, trade mi jedno. Hned, já jenom, on tady co mě jde týpek další, oni tady pobrali ty věci a... Má někdo srančky?